Přejdeme do lehu na břiše, tentokrát na podložky spustíme malíkovou hranu a otevřeme mírně do stran. S přísunem dlaní otvíráme hrudník. K pohybu přidáme paže s protažením nohy do předpažení a s přitažením ostré lokty směrem vzad. Se skluzem přejdeme do hlubokého úklonu, zakulatíme, vracíme zpátky do úklonu a trup vyrovnáme. Ještě jednou to samé, zakulacení a vyrovnání. Pravou patu položíme na podložku a dlaněma se ze zhora uchopíme za chodidlo. Přejdeme do hlubokého předklonu. Provedeme hluboký výpad stranou, udržíme rovná záda, hlavu v prodloužení. Protáhneme i prsty k zemi a přejdeme do hlubokého výpadu. Pánev spouštíme dolů a přejdeme do hlubokého předklonu. Snažíme se přiblížit čelem kolení a opět hluboký výpad s kluzem vzad. Poslední opakování. Noha zůstane protažená do dálky. Stojnou opřeme o prsty, koleno mírně nazdvihneme od podložky. Pokračujeme stejný cvik. Opět s vyhrbením přitáhneme koleno k čelu. Stočíme zpátky trup směrem dopředu a pokračujeme s kluzem do strany. Dlaň spouštíme na podložku a s odsunem hluboký úklon.